Když do té politiky přijde někdo, kdy ten Andrej Babiš řekl, já budu řídit stát jako firmu, a všem to znělo hezky, že, nebo všem, těm jeho podporovatelům se zdálo, že to je tak jako na tom biznesu, ekonomicky to bude prosperovat, a nepochopili vůbec ten základní rozdíl, kdy v biznesu, kdy řídíte firmu, tak řídíte svoje zaměstnance. Ale jako premiér, my nejsme zaměstnanci jako občané předsedy vlády. To je úplně vadný model, ale on se tak choval a ta společnost si to nechala líbit. A každým krokem, který mu odpustíte, tak on jde zase dál. To je prostě ten predátor, který ve spolupráci s Milošem Zemanem to pochopili naprosto geniálně, že společně vytvoří tandem s ohromnou silou. S ohromnou silou a podporou ve společnosti. Kdy jako vytvořili si ty týmy těch manipulátorů, zaplatili si špičkové marketingové odborníky, politické marketéry, který, já bych nechtěla být v jejich kůži, když by jednou měli svým dětem říct, kdyby to šlo ještě dál a v tom marazmu, kdyby jsme já vysvětlovali by dětem, že oni byli spolutvůrci takovéhohle systému. Že to došlo do takového. Ale přesně tyhle lidi se nechali za ty velké peníze nakoupit a jim úplně jedno. A pořád se to historicky opakuje, že když přijde někdo takovýhle, kdo postaví tu svoji politiku na manipulaci a na tom podrobení si spousty teda lidí, tak že najde dost služebníků, kteří mu v tom pomůžou. A v tom je ten děsný malér, protože kdyby zůstal sám, tak by takhle nemohlo prosperovat. Ale jestliže jeho noviny mu jdou na ruku, takže ztrácíte jeden z těch prvků, které svobody, demokracie jo, jsou nezbytné k tomu, aby kontrolovali, co se vlastně děje. Jestliže potom máte tak ohromnou ekonomickou sílu, způsobenou, já nevím, dotacemi, čím vším, podvody, tak málo kdo si může dovolit konkurovat ve smyslu té ekonomické síly, kterou on může postavit do jakékoliv soutěže politické, tak vy na to nestačíte. A v tom je, já bych řekla, velké selhání velké části společnosti, která věděla, co on je zač. Mluvím teď o Andreji Babišovi konkrétně. Věděla, že je velmi pochybná jeho minulost, že se neví, kde vůbec vzal první peníze na své podnikání, že byl veden v seznamech STB, že pak to postupně přece gradovalo, pak byly všechny ty dotační podvody Čapí hnízdo, únos syna na Krym. Teď se ukazuje v těch Pandora Papers dalšího kroky. A pořád je tady 25-6% voličů, kterým to vůbec nevadí. A mně to připadá, že jsou to ti, kteří jsou rádi, že se našel někdo, kdo destruuje to nakročení k té demokratické společnosti, protože oni se vlastně v tom modelu té demokratické společnosti nenašli. Moc jim nevyhovuje, protože po nich chce hodně. Chce po nich odpovědnost za to, za vlastní život. Přesně. Chce po nich, aby hodně pracovali. Chce po nich, aby pochopili, že když někdo vedle nich pracuje víc než oni, tak se mají líp. Tak se má on líp, ne oni. No a najednou jim přijde někdo, kdo začne vykládat, že za to, že se vy máte špatně, nemůže to, že málo pracujete, nebo že málo studujete, nebo že se málo snažíte, nebo že prostě z nějakých různých důvodů, ale svede to na někoho jiného a teď vám dá tu berličku a naleje vám ten šálek té nenávisti a vy z ní upijíte a vůbec se nevšimáte, že se stáváte podporovatelem tohohle zla, které historicky vždycky takhle vznikalo. A pak byla jenom otázka, jestli se překlopí do toho absolutního zla, nebo jestli se to stopne. Tak já doufám, že jsme to stopili.